slept for hundreds of years, dreaming of a new home. But when we finally awoke... Vítám vás u týdenního přehledu z herního světa. Za uplynulý týden se toho opravdu hodně stalo a proto si ve dnešním videu uděláme stručný přehled všech nejnovějších událostí herního světa ze druhého týdne tohoto roku. A začněme pěkně z ostra, hra Mass Effect Andromeda. Nejužitečnější informace podle mě z minulého týdne je oznámení data vydání, které vývojáři určili na 21. března tohoto roku. Takže se všichni začínáme těšit a já tuto hru budu velice sledovat a přinášet vám pravidelné updaty. Zajímavostí také určitě je, že jsme zjistili, jak získat speciální helmu v limitované edici Pathfinder. Tento trik jsem vám pověděl v minulém speciálu o hře Mass Effect Andromeda a odkaz na něj najdete i pod tímto videem. Poslední zajímavost, kterou dnes o této hře prozradím, je, že v Mass Effect Andromeda bude možno mít nejen vztah s mnoha různými NPCčky různých ras a pohlaví, ale navíc v této hře bude i zobrazení samotného sexuálního aktu jako takového. Takže Mass Effect Andromeda si zaslouží rating minimálně 18+. Pokud by vás zajímalo, jak získat Mass Effect 2 zdarma, opět pro vás přikládám návod v jednom z mých starších videí, na které najdete odkaz dole. A teď se podíváme na zoubek hře For Honor. V tomto týdnu Ubisoft také otevřel registraci k hraní bety hry For Honor. Tato akční rubačka ze středověku bude k zahrání zdarma po registraci přímo na stránkách hry. Odkaz na tyto stránky samozřejmě přikládám pod toto video a této hře se budeme detailněji věnovat příště. Mezi další zajímavé věci, které jsme se minulý týden mohli dozvědět, patří i například, kde levně nakoupit hry. Například portál Humble Bundle odhalil zajímavé balíčky, které tento rok budou dostupné. Mezi jinými bude k mání i hra XCOM 2 za zlomek její původní ceny. Takže konkrétně už v únoru se na tuto hru můžeme těšit. Další zajímavou herní peckou je Red Dead Redemption 2. Jedná se o velmi očekávanou herní pecku, kterou s napětím očekávají tisíce hráčů. Český herní portál Doupě odhalil termín vydání, který je určen na 2. října letošního roku. A tak se zdá, že se máme už teď na co těšit i my. Poslední zajímavost z minulého týdne, kterou v tomto videu zmíním, je ve hře Deus Ex Mankind Divided. Pro všechny majitele této hry totiž přišla minulý týden skvělá zpráva. Původní bonusy, které bylo možné získat pouze před objednáním tohoto titulu, jsou nyní dostupné pro všechny, a to napříč platformami. Toto DLCčko, které bylo původně jen pro vybrané a obsahuje mimo bonusové mise také různé skiny pro postavy a zbraně, bude součástí nejnovějšího patche. A to je pro tento týden vše a vy nezapomeňte hodit svůj like a odběr, ať vám neuteče ani sekunda herní zábavy.